Nebeský šamaš mu propůjčil krásu, Bůh Tešup mu statečnost dal. Bohové velcí v podobě této Gilgameše stvořili, božskou silou jej nadali. 12 loktů v šíři měřila jeho prsa a 3 lokty měřilo jeho mužství. Nádhera. Gilgameš byl král města Uruk, i když ne zrovna moc dobrý král. Máme už tu, pracujeme týden v kuchu, kdy už můžeme jít domů. Makejte, ta zeď se sama nepostaví. Nezakázal jsem vám světské radovánky jen tak, ale jestli to takhle bude pokračovat, budu vám muset zakázat i jídlo. Bohové, pomozte! Co je? Gilgameš nás strašně týrá, je to fakt hrozný vládce. Můžete s tím něco udělat? Mějte strpení, vaše objednávka se připravuje. A tak bohyně Aruru stvořila z hlíny a svého plivance protivníka silou rovného Gilgamešovi, přírodního muže Enkidua, který žil ve stepi s divokou zvěří. Ne, to je ještě horší než Gilgameš, teď nemáme co lovit. Omlouváme se, pokud máte nějaký problém, zakřičte na zákaznickou podporu. Kdo je zákaznická podpora? Gilgameš. Cože? On je přece taky bůh, i když jen dvoutřetinový. Dvoutřetinový? Ano, jeho matka je bohyně a jeho otec je jen obyčejný člověk. A to z něj dělá dvoutřetinového boha? Jo. Gilgameši! Takže ty kvůli tomu divochovi nemůžeš lovit? Přesně tak, máš pro mě nějakou radu? Pošli za ním tuto nevěstku, ať si před ním slétne. Co? Jsem zvědavý, co vyústí tato situace. Po 6 dní a 7 nocí Enkidu s nevěstkou obcoval bez ustání. Když ho spatřila jeho lesní zvěř, dala se na úprk. A z Enkidua se tak stal člověk. Nevěstka Enkiduovi pověděla o Gilgamešovi a ten se rozhodl se s ním v Uruku utkat. Jsi opravdu silný, Enkidu. Proč jsi jenom zatoužil učinit toto? Ne, to je do toho eposu, ale nemůžeš prostě napsat, co si o nás pomyslí ty další generace. Dobře, vyškrtám to. Políbili se a navzájem přátelství uzavřel. Tu pusu tam ale můžu nechat, ne? Ale jo. Nyní vás prohlašuji za sourozence. Ale mami... Gilgameš a Enkidu se poté vypravili na dobrodružství. Zabili zlého obra Chuvavu, příčinu všeho zla, a vrátili se do Uruku jako vítězové. Vypadalo to, že svítá na lepší časy. Dělám asistenta Strachovi. Chtěl bys si zahrát v Anděl Páně 3. Cože? No víš, ty vypadáš jako můj 213. přítel. A když tak počítám... Měla jsem zatím jenom 212. No, tak jako já tě tím v podstatě žádám o ruku. No a nezabila jsi náhodou všechny své předchozí milence? To není pravda. Ne, já si tě prostě nevezmu. Odmítnutá bohyně Ištar se rozhněvala a seslala na Uruk nebeského býka. Ne, vy jste zabili mého nebeského býka! Tohle bude mít následky! Má čest! Má důstojnost! Můj bík! To bude v pořádku, drahá! Tenhle to stejně divnej. Jak? Proč mě moje žena opustila? Cítíte to? Pak blížící se smrti. Ale to já chtěl hodit chytu do obličeje, bylo docela vtipný. Hele.
Hlasujeme pro smrt Enkidu a já jsem pro, kdo se mnou. Tyjo, zdálo se mi o tom, že jsem umřel. Ne! Ne. Epos o Gilgamešovi. Hráli Jan Dobiáš, František Dosoudil, Petr Šašáre, Krála Beková, Šimon Petrů, Kateřina Koblašová, Lukáš Vačík, Filip Třebenšta, Michala Hasíková, Marek Chaloupka, Rodina Gineů, Ezie 13, Animace A3, Teža Žmatlíková. Máme, už se na to díváme 6 minut v kuču, kdy už můžeme jít do domu.